Hezky Danis. Nažerte se zmrdi, vole. Co what the fuck, vole, to mám k snídani, píčo. Ser si, ty. Já nevidím, vole. Hezky. Píčo, proč Hezky. mám 7? Našer se, ty kundo. Не разговорчивый, да, пацаны? Jasně no, ty máš od angličtiny daleko jako já od šéf kuchaře, vole. Yes! To miluju! Konektor. 100%. Je 100%. Yes, 100% on dingo gang gang gang. Give CT. Jde CT? Hlas CT. Long. Dead. Nažerte se, sedni si ty zmrde. Si to fakt dál. Ale je zaplay. Ten je zaplay na 199%, kámo. 109. Yes, dík, mám šede. Nazdar, vyser si oko. Ty kundo modrá, vole. No co si hraješ s mým bomboklátem? Double run boost. Double run boost, kamaráde. Ty vole, kdybych zabil týpka, tak by to bylo do editu. Já nemám nohu, vole, v tom. Nemáš nohu? Ordinálu. Je close. Je. Smolík pacholík. Gana. T-side. Behind. Čuva, jak se to hraje? Ticho. Hezká. Why you mad, bro? Píčo, co jsem to dostal? Tam byč. Mama kačko. Já jsem dostal. Kokot! Já jsem dostal gangbang. Hezky Danis, hezky. Jeden snare. Co je, chlapi? A teď měli AKčka, tak jako to oni si vzali úvěr, vole, nebo co? Modrý je kde? Nevím, kokot. Kokot, zrovna když vyskočím, to jich se posral. Kokot, jsem křivej. Kde mám teammatea? Jsou oba na sajtu a... Ten nej prostě nekoupím píčo, nebo nevím. Já to asi nemám právo, vole. Nemáš, no. Ještě si... Ne, Danis, nezačínej si, vole. Jsem skokám do roku. Yes. Minus. Oho. Ještě jeden. Smoku v okno. Minus.